Počkej, pozor Maru. Kamínek, ty máš tady kamínek, jo, tak počkej. Tak... No, už se otevírá. Počkej, ještě krásně. Počkej, Maru. Musíš si to vyzl. Počkej, chytni se mě. Tak. Podívej se. Kde ho máš? To žádný není. Krásný. Tava je Tam tam ta nahoře pak tava. taky. Tak, počkej. Kytička Podívej se, otevře nesmí. celá. Dobrý. Fuj, teď to určitě udělal takhle. Pink to udělá. No. Jak je to tam zakroucený. To je úplně skvělý tohle. A tamhle druhá, další. No. Noční dáma se otvírá, Maru. Ježiš. Další, kyčka, další. No, Máme tam už je otevřený. Tak to vidím teda poprvé v životě. Maru, nešlej na ty kytky. Sežere ti to ruku. To voní jak nějaký Voní to, viď, ovoce večer? nebo... Aby to lákalo asi ten hmyz nějak. A tohle nejední, to... Nebo já nevím, no určitě to má nějakou funkci takovou nebo Je, nějakou. hele, jak se odvídá ten, Hm. takový ten. Fuj, teď to udělá prásk. A už za chvíli, hele. Dívej, ty dole jste se ani nevšimli, jak se otevírali. Hm. To jo, to je fakt dobrý. Teď jsou asi už odklepný, ne? Nejsou, No, dívej další se, už. tamhle další Zase. dvě. Já to tady budu natáčet celou noc. Ty jo, ale to je stejné, to jsem ještě neviděla. Jako viděla jsem to, že to večer vždycky vykvětá, ale takhle rychle to jsem neviděla. Jo. A to jí máš přímo před A barákem. ty mám před barák. Dívej se, to tak hned vedle toho taky Hm. bude začít velká. To je superový tohle. Já jsem si myslel, že to jako postupně, víš, ale Jo. tak je to takhle jako Ty jo, to je zuřivě. fakt dobrý. A pro vždycky večer, že jo, že přes den to No, chrápe. Jako a to jsem dneska chtěl To je koukat na kytka jako fotbal. já, ona přes den chrápe. Teď je stejně bylo čas. No, já vím, ale už bude končit, že jo? Už Taky stejně stejně vacíja. No jo, já mám oběd teďka, víš, v záběru, Maru. Maru, a nebojíš se jich? Ne. Je to hezká kytička, vy. Ty doby, jak se to celý úplně hezky překroutí, jako. Krásný. To je to. Si voní hezky. Mirko, to dej na Facebook. Je, no jo. No, pokusím se, jak to bude vypadat. Kouka se, kouka Tak když se otevře tady ta skladní. Maru, počkej. No, dobrý. Je, a ono to pak udělá nějaký plody asi, že jo? Pak se tam udělá nějaká tobolka s plodama. Si možná pak vezmu semínky, jestli to udělá nějaký plod. Jak se to vůbec, kde se to rozmnožuje. No, asi tadyhle to možná zaschne a pak se tam udělá nějaká